Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení milí posluchači. Dnes máme 3. prosince 2021 a já vás vítám u zpráv. Jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník, potom několik zpráv z domova i ze zahraničí a následně na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Tak jdeme na to. Máme tady úvodník u nás v Kocourkově. Kdo se bojí, nesmí do lesa. U tohoto pořekadla záleží na úhlu pohledu a toho, co očekáváme, že se v lese nachází. Opatrnosti není nikdy nazbyt. Avšak pokud se obáváte, že onemocníte covidem, pak je v lese bezpečněji než ve frontě na pseudovakcínu a doporučuji každodenní pobyt na čerstvém povětří. Jak je to s těmi, kdož se covidu nebojí, ať už z jakéhokoliv důvodu? Do lesa ještě stále mohou, ačkoliv jsou země, kdy jim to jako občanům druhé kategorie zakazují. I u nás je snaha ty, kteří se nebojí, kategorizovat, co by vyvrhale. Otázkou je, co jim tedy bude zakázáno, jaký trest na ně vymyslet za to, že se nechtějí zapojit do stáda poslušných a bojících se oveček, kam až dospěje nenávist bojících se proti nebojícím se. Co takhle nové a lepší lidové milice z řad agilních bojících se? Stačí ještě vygradovat onu nenávist rozděleného národa a dobrovolníků se najde dost. Jenže ono všeho do času a čas hraje pro neočkované. Času by se měli oni agilní dobroseři bát nejvíce. A jak je to s pozitivitou? Ano, já jsem pozitivní a snažím se být pozitivní celý život. Tož na zdraví. Máme tady první informaci z Echa 24. OSN přejmenovalo Chrámovou horu v Jeruzalémě, vyhovělo Arabům proti Izraeli. Podle Valného shromáždění OSN je významné posvátné místo tří náboženství arabské. Tato rezoluce podporuje neměný historický status Haram al-Sharif. Zaznívá například v rezoluci. Rozhodlo o tom hlasování v poměru 129:11. Proti se ohradily například Spojené státy či Česká republika. Několik evropských států se zdrželo. Je morálně, historicky a politicky špatně, aby členové Valného shromáždění podporovali pojmenování, který odmítá jak židovské, tak křesťanské vazby na Chrámovou horu a Al-Haram al-Sharif, uvedla Linda Thomas Greenfieldová, velvyslankyně Spojených států u Valného shromáždění pro Jeruzalém Post. Jedná se o další rezoluci, která ignoruje nároky židovského státu na posvátná místa tří velkých náboženství. Na Chrámové hoře se nacházel původní chrám, který nechal postavit král Šalamoun. Nyní se tam nachází pozůstatek tohoto chrámu, a to zeď nářků. Jedno z nejposvátnějších židovských míst. Arabové na stejném místě postavili v minulosti mešitu Al-Aqsa. Izrael je v rámci rezolucí v OSN dlouhodobě přehlasováván. Nynější rezoluce se zabývá statusem Jeruzaléma, navíc byla schválena v době Chanuky, kdy si Židé připomínají právě druhé vysvěcení chrámu. V celé rezoluci se však o židovské minulosti města neobjevuje ani slovo. Česká republika byla jednou z 11 zemí, které hlasovaly proti této takzvané jeruzalemské rezoluci. Valné shromáždění OSN ve středu schválilo rezoluci, která popírá židovské a křesťanské vazby na Chrámovou horu. Původně navržené neutrální stanovisko jsem se rozhodl následně změnit na jasné proti.
Přestože jsme ve výrazné menšině, je dobré ukázat, kde stojíme, komentoval na Twitteru hlasování ministr zahraničí v demisi Jakub Kulhánek. Palestinský zástupce ve Valném shromáždění upozornil, že se podle něj v Jeruzalémě uskutečňuje apartheid a poděkoval za podporu rezoluce. Naopak velvyslanec Izraele se tvrdě ohradil. Pokrytectví těchto rezolucí je neslýchané. Rezoluce o Jeruzalémě, které nezmiňují starověké kořeny tohoto města, nejsou chybou s opomenutí, ale pokus o překroucení a přepsání historie, uvedl izraelský velvyslanec u Valného shromáždění Gilad Erdan. Jasná diskriminace křesťanů. Podívejme se na druhou zprávu. Evropská unie zakázala Vánoce i Marii. Po odhalení vzala zpátečku, ale zkusí to znovu. Zpráva je opět z Echa 24. Jako naprosté šílenství komentuje italský deník Il Giornale nový interní dokument Evropské komise ohledně v uvozovkách inkluzivní komunikace. Je určen pro komisaře a byrokratický aparát komise a určuje, která slova a výrazy se nesmí používat. Podle dokumentu, který má Il Giornale k dispozici, je tak například zakázáno používat Vánoce, vánoční svátky, oslovení dámy a pánové a dokonce při výzkumu vesmíru užívat výraz kolonizovat Mars. Poté, co byl článek v neděli publikován, se v Itálii zvedla silná vlna nevole. Řada konzervativních, ale i levicových politiků v Bruselu v pondělí protestovala. Komisařka se lekla a dokument okamžitě stáhla a prohlásila, že bude ještě dopracován. Kdyby nám o tom řekli a my jsme to nečetli černé na bílém v oficiálním sdělení Evropské komise, nevěřili bychom tomu, protože obsah nových pokynů pro inkluzivní komunikaci je neuvěřitelný, píše deník. Podle bruselského serveru Politico je dokument Guidelines on Inclusive Communication součástí plánu prosazovaného předsedkyní komise Ursulou von der Leyenovou na zavedení Unie rovnosti. Jsou v něm uvedeny pokyny Evropské komise pro inkluzivní komunikaci, které mají být plněny zaměstnanci komise v externí a interní komunikaci, jak v předmluvě píše komisařka pro rovnost Malťanka Helena Daliová, musíme vždy nabízet inkluzivní komunikaci, abychom zajistili, že každý bude ctěn a uznáván ve všech našich materiálech bez ohledu na pohlaví, rasu nebo etnický původ, náboženství nebo vyznání, zdravotní postižení, věk nebo sexuální orientaci. Z tohoto důvodu Evropská komise uvádí řadu pravidel, která nejen ruší tisíceleté konvence, výrazy a slova, která byla používána. Je tak zakázáno používat rodová jména jako dělníci nebo policisté, když se jedná o více pohlaví. Dále není možné užívat zájmeno mužského rodu jako předdefinované zájmeno, tedy například použít v množném čísle oni, když jde o muže i ženy. Je zakázáno organizovat diskuze pouze se zastoupením jednoho pohlaví, pouze muži nebo pouze ženy. A rovněž je zakázáno používat oslovení slečna nebo paní, pokud se nejedná o přímé příjemce sdělení. Ale to není vše. Konferenci nelze zahájit oslovováním veřejnosti obvyklým výrazem dámy a pánové, ale musíte použít neutrální formuly drazí kolegové, což ale v češtině z hlediska záměru tvůrců vzhledem k rodům v plurálu nedává smysl, toť poznámka redakce. Dokument cílí na v uvozovkách gender LGBTQ+, rasová a etnická témata, ale rovněž tradiční evropskou v uvozovkách kulturu, životní styl a přesvědčení. K materiálu má být tabulka, která uvádí, co lze a co nelze dělat. Nový direktivní jazyk Evropa na blízké budoucnosti nepřipouští spontánnost. Dávejte pozor, abyste vždy při pořadí slov neuváděli na prvním místě stejné pohlaví nebo neoslovovali muže a ženy odlišně, například muže příjmením, ženu jménem.
Při výběru obrázků doprovázejících vaši komunikaci se ujistěte, že ženy a dívky nejsou zobrazovány v domácnosti nebo v pasivních rolích, zatímco muži jsou aktivní a dobrodružní, nabádá úředníky k dokument. V rámci rušení pohlaví je dále nutné se vyvarovat používání výrazu jako oheň je největší vynález člověka. Nově se musí říci, oheň je největší vynález lidstva. Podle Il Giornale je jasné, že za redefinicí jazyka se skrývá vůle změnit evropskou společnost, naše zvyky a tradice, což právě vyplývá z kapitoly věnované kulturám, životnímu stylu nebo přesvědčení. Zde ve jménu inkluzivity jde Evropská komise tak daleko, že ruší Vánoce, když vyzývá, abychom nepoužívali frázi období Vánoc může být stresující, ale říkali, svátky mohou být stresující, ne každý slaví křesťanské svátky a ne všichni křesťané je slaví ve stejný den, zdůvodňuje dokument. Z kapitoly vyčnívá touha odstranit křesťanství. Tvrdí, že se nemá používat fráze křesťanská jména a také se nemají používat ta jména, která jsou obvykle z jednoho náboženství. Jako v uvozovkách nesprávný příklad prezentuje větu, kde se bude zmiňovat Marie a Jan. Musíme říci Malika a Julius. Co by příklad mezinárodního páru? V prvním nesprávném případě jde o židovská potažmo křesťanská jména. Ve druhém správném případě jde už o mezinárodní pár, tedy arabské ženské jméno Malika a Julius z latiny, zřejmě pocházející jméno podle jednoho z výkladů původně rodové, náležící římskému patricijskému rodu Joviliu, zkráceně Juliu, tedy asi nezatížené křesťansko-židovskou tradicí. Je potřeba se vyvarovat rovněž pojmu kolonizace kvůli jeho negativní konotaci jako výstraha pro budoucí lety Evropanů do vesmíru. Pak působí zákaz výrazu kolonizace Marsu nebo lidské osídlení Marsu. Zde je proto doporučen výraz poslat lidi na Mars. Poté, co byl dokument odhalen, strhla se v Itálii bouře. Řada politiků, především centropravicových a konzervativních, jako předseda Ligy Matteo Salvini, bývalý evropský komisař Antonio Tajani a šéfka strany Bratří Itálie Giorgia Meloni, silně protestovali. Jen mně se to zdá šílené, tázal se Salvini. Dostali jsme se do fáze, kdy následuje výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 2.12.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Odvolací soud USA zamítl žalobu bývalých akcionářů Yukosu na Rusko s požadavkem kompenzace ve výši 5 miliard dolarů. Nákladní loď pod panamskou vlajkou s vietnamskou posádkou plující z ruské Nachodky do japonského přístavu Kinura se potopil v Japonském moři. Macron v soukromém rozhovoru označil Borise Johnsona za šaška, který hledá obětního beránka kvůli fiasku Brexitu. Objevily se podrobnosti z vytvoření bojového laseru Peresvet. Od momentu vytvoření historicky prvního bojového laserového přístroje uběhly více než 3 roky, ale Peresvet zůstává dosud jedním z hlavních tajemství ruského vojenského arzenálu. Lukašenko komentoval možnost vytvoření jednotné měny pro Bělorusko a Rusko. Podle jeho slov však nejsou obě země ještě připraveny na tuto úroveň integrace. V Německu zaznamenali rekordní přírůstek počtu úmrtí s koronavirem. 446 od letošního února 490. Ukrajina požádala Evropskou unii o finanční pomoc kvůli hrozbě invaze ruských vojsk. Pád turecké liry Erdogan vyměnil ministra financí, stal se jím jeden z dosavadních náměstků. FSB zadržela agenta ukrajinské vojenské rozvědky, který připravoval teroristický čin s výbuchem 2 po domácku vyrobených bomb od celkové hmotnosti 1,5 kg ekvivalentu trinitrotoluénu. Lukašenko avizoval vojenská cvičení Běloruska a Ruska na hranici s Ukrajinou. První etapa se má konat už v zimě.
bývalý hlavní velitel ruské vojenské námořní flotily. Rusko nepřipustí, aby zahraniční flotily přerostly tu ruskou. V Kremlu označili retoriku Ukrajiny za agresivní. Všechny výroky prezidenta Ukrajiny k ruské problematice jsou analyzovány. Elvira Nabiulina, ruská centrální banka, je připravena na zpřísnění monetární politiky USA, která může vést k odlivu kapitálu z rozvojových zemí a k tlaku na jejich měny. Šojgu projednal se srbským ministrem vnitra problémy mezinárodní bezpečnosti, zdůraznil, že dynamicky se rozvíjející vojenská spolupráce Ruska a Srbska je dána mnohem osobními vztahy prezidentů obou zemí, Putina a Vučiče. Lukašenko slíbil, že věnuje poslední zrnko Rusku, pokud bude třeba, vyjádřil připravenost rozvíjet spolupráci v širokém spektru směrů. V Kremlu odpověděli na prohlášení Zelenského o navrácení Krymu. Kyjevský režim má v úmyslu využít všech možností, aby ohrozil ruský Krym, prohlásil mluvčí prezidenta Dmitrij Peskov. Kreml prohlásil, že si vysoce cení vztahů s Japonskem a považují je za partnera. Moskva si zachovává politickou vůli k dialogu o mírové smlouvě, prohlásil Dmitrij Peskov. Kreml označili Zelenského slova o tom, že navrácení Krymu je cílem i filozofií Ukrajiny za hrozbu na adresu Ruska. OBSE se nachází v tristním stavu, protože se stala rukojmím blokové disciplíny Evropské unie a NATO zabředla do malicherností, prohlásil Lavrov. Lavrov vyzval k tomu, aby země sousedící s Ruskem nebyly proměňovány ve vojenské nástupiště proti Rusku. Blinken obvinil Ruskou federaci ze zmaření příměří v Donbasu, zdůraznil, že Rusko je tím, kdo neplní minské dohody ohledně Donbasu. Lavrov prohlásil, že jsou nutné dlouhodobé právně závazné, tedy písemné garance bezpečnosti v Evropě. Lavrov komentoval pokusy změnit ustanovení minských dohod. Pokusy změnit klíčová ustanovení minských dohod o urovnání konfliktu na Ukrajině je cesta do katastrofy. Jens Stoltenberg informoval o postupu NATO v případě v uvozovkách invaze Ruska na Ukrajinu. Kyjev není členem aliance, takže nemá stejné bezpečnostní záruky jako její členové. Rusko bude požadovat záruky, aby se NATO neposouvalo na východ, prohlásil Sergej Lavrov. Moskva v dialogu s USA a jejich spojenci bude trvat na vypracování dohod, které vyloučí posun NATO na východ. Služba zahraniční rozvědky Ruské federace komentovala prohlášení MI6 o uvozovkách ruské hrozbě díky provokačním a neodůvodněním. Prohlášením šéfa britské rozvědky Richarda Moora o údajných hrozbách vycházejících z Ruské federace je atmosféra možného rusko-britského dialogu na úrovni tajných služeb do značné míry zničena. V Polsku byl zaregistrován rekordní počet případů nákazy COVID a počtu úmrtí. Lukašenko prohlásil, že v roce 2014 ukrajinští vojáci sami požádali Rusy, aby zachránili Krym před invazí NATO, proto poloostrov přešel k Rusku bez odporu ukrajinských vojáků. Ukrajina má v úmyslu připojit se k projektu NATO na posílání lidí do kosmu. Jsme signatáři programu Artemis a jsme přesvědčeni, že budeme bezprostředním účastníkem procesu, prohlásil šéf ukrajinské kosmické agentury Vladimír Taftaj. Nově příchozí neonacisté se vrhli rovnou do útoku. Armáda Doněcké lidové republiky odvrátila připravovaný útok ze vzduchu. Lukašenko vysvětlil, proč západní sankce nezpůsobily Bělorusku větší škody. Běloruští výrobci získali šanci rozvíjet dodávky své produkce na zahraniční trhy v době, kdy jiné země vyhlašovaly lockdown. Prudký úpadek, mládež a celá společnost je obětí tvrdého úderu. Mladá generace prožívá úpadek vzdělanosti, a to nejen v Rusku.
jsou kroky Ukrajiny pouhou hloupou provokací? Dodatečné dodávky javelinů, příjezd amerických instruktorů, slib dodat raketové komplexy Stranger, jmenování Dmitrie Jaroše poradcem hlavního velitele ukrajinské armády, Zelenského prohlášení o přípravě státního převratu, střelba novináře, tedy nevojáka, na cíle v Donbasu. Toť otázka. Říkal děsivé věci politolog Čapliga, se kriticky vyjádřil k vystoupení prezidenta Zelenského v nejvyšší radě. Stalin by ho nechal zastřelit. Poslanec státní dumy vyjádřil názor na možné uznání Doněcké a Luganské lidové republiky. Připomněl také, že evropské firmy tolerují a podporují reexport svého zboží do republiky Donbasu. Na Ukrajině prohlásili, že Rusko a Německo podvádějí Evropu se Severním proudem 2. Rusko a Německo se dohodli na protahování spuštění plynovodu. Bastion v uvozovkách s raketami s plochou drahou letu. Onyx hájí Kurily. Příslušníci raketových vojsk pacifické flotily budou non-stop hlídkovat a kontrolovat přilehlé vody. FSB zveřejnila přiznání ukrajinských diverzantů. Zadržení vyprávějí, jaké úkoly jim zadávali jejich kurátoři z SBU a hlavní zprávy rozvědky ukrajinského ministerstva obrany. Denní počet úmrtí s koronavirem se v Rusku stále drží na hranici 1200. Aksionov poděkoval FSB za ochranu před ukrajinskou banderovskou v uvozovkách láskou. Právě před ní Krym utíkal v roce 2014. Viktoria Nuland. Mnozí Rusové by chtěli žít jako ona na Ukrajině. Rusové na sociálních sítích reagovali okamžitě. Společný jmenovatel všech reakcí byl: děkujeme, nechceme. Omikron způsobil propad amerických akciových trhů. Washington Post informoval, že americké úřady se chystají zavést přísnější pravidla pro osoby vstupující na území USA. Lavrov a Blinken se setkali ve Stockholmu a projednali Ukrajinu. Je to jejich druhé osobní setkání za poslední rok. Rozkol v NATO. Erdogan vydal pokyn diskreditovat USA. Při plnění tohoto rozkazu je povoleno využívat jakékoliv informační metody. Saxo Banka zveřejnila prognózu, ve které se praví, že ve světové ekonomice roste napětí, se kterým se stávající systém nevypořádá a hrozí revoluce, která je nejen možná, ale i nutná. Je jen otázka, kdy k ní dojde, a nebude se týkat jen ekonomiky, nýbrž i politického uspořádání světa. Nejvyšší představitel Doněcké republiky se může obrátit na Rusko o pomoc při odražení ukrajinského útoku. My velmi dobře vidíme, jak Ukrajina stahuje na Donbas stále více svých i zahraničních sil. Ruský podnikatel a provozovatel oftalmologických klinik Omikron podal žalobu na WHO kvůli názvu mutace Omikron. Prý to může vést k obrovským hospodářským ztrátám. Tak Rusko je z obliga. Americký ministr obrany varoval Ukrajinu před hrozbou útoku ze strany Sovětského svazu. Bude to masakr, Kuleba hrozí Rusku v případě války nekonečnou řekou rakví. Kromě toho je přesvědčen, že napadení Ukrajiny může ohrozit samotné Rusko. Ve Francii napadl policisty ninja, informuje o tom rozhlasová stanice France Bleu s odvoláním na policejní zdroje. Lavrov varoval USA před vážnými následky zatahování Ukrajiny do geopolitických hrátek. Alternativou by mohly být podle Lavrova dlouhodobé bezpečnostní záruky na západních hranicích Ruska. Pro americké jednotky vyvolali masakr na základně turecké armády v Sýrii. Přesně mířený výstřel ostřelovač zlikvidoval zrádce Donbasu. O smrti okupanta informuje tisková služba 93. samostatné mechanizované brigády ukrajinské armády Cholodný jar. Kaczyński otevřeně promluvil o budování čtvrté říše v Evropě.
Čína varovala Rusko před nebezpečnými triky používanými ze strany USA, Američané sledují vlastní cíle, když poskytují pomoc Kyjevu. Bílý dům zváží další vojenskou pomoc Ukrajině. Otázka je projednávána s evropskými partnery. Ukrajina požádala Evropskou unii o 1 miliardu eur na válku s Ruskem. Hrozba invaze ruských vojsk prý brání Ukrajině v plnění jejich závazků. Ruské ministerstvo zdravotnictví informovalo o prodloužení platnosti certifikátu o prodělané nemoci COVID-19 na rok od jeho vydání. Expert tvrdí, že nejžádanějším dárkem letošních novoročních svátků bude plyšový tygr. Nejvyšší představitel Doněcké republiky prohlásil, že v případě bojů se může obrátit o pomoc nejen na Rusko, ale i na Bělorusko. Zatahování Ukrajiny do projektu Antirusko povede ke krachu Ukrajiny v její současné podobě. V Kyjevě odhalili nový plán na v uvozovkách zadržování Ruska. Mezinárodní společenství pracuje na projektu balíku pro zadržování pro případ útoku Ruska na Ukrajinu, prohlásil ukrajinský ministr zahraničí Dmitrij Kuleba. V Kišiněvě promluvili o nezákonnosti pobytu ruské armády v Podněstří. V Kyjevě oznámili, že vztahy s USA se dostaly na novou úroveň. To je poslední zpráva ze svodky, která čerpá ze zdroje rusnext.ru a rusvesna.su. Zároveň to byla i poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. A protože je před námi víkend, tak vám přejeme jeho příjemné prožití. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.